pár chvil. N16, je tam Senf, je tam Bartoš, Šimůnek, Vlček a Max Kovanda. Takže pojďme na to, zelená vlajka už nám vleje před zraky jezdců a to prvních pět borců této divize letí ke své druhé rutě. Bartoš svůj smyk, smyk Šimůnek, je tam souboj s Vlčkem, takže Šimůnek bude před Vlčkem, je to tak. Odstupy, kde žádný nejde.